Podařilo se nám během podzimních prázdnin ten prostor upravit tak, že je, řekl bych, skoro až k nepoznání. Máme novou pohovku. A je dobře, že nás je hodně. Takže bychom potom udělali takový zátěžový test té pohovky. Vyzkoušeli bychom, kolik se na ní vleze. Proč jsme vlastně do té herny šli, proč jsme ji chtěli předělávat? K tomu, že chceme v oratoři vytvořit nějaký prostor i pro starší. Takže je to spíš nástroj než cíl, že bychom chtěli mít jenom hezkou hernu. Je to v rámci toho, že se chceme zaměřit a nabídnout, co i pro starší. Když říkám pro starší, tak se bavíme tak třeba o 12 nahoru. A proto bych já velmi poděkoval těm, co tady stojí takhle různě, že jste s náma do toho šli a do té herny zapojili se do toho, že jsme vlastně to udělali. Protože bez vás by to nebylo. Jsem rád, že se podařilo zase kus prostoru v tomto středisku předělat a doufám, že to brzy ožije a budeme tam, prožijeme tam zase kupa zajímavých aktivit. Co jste nežadejme, jestli to nezpůsobí? Když to trefíš, tak abych řeknul v tom středisku. Tato herna místem vzájemného našeho setkávání, vytváření kamarádských vztahů, dobrého bavení se a vším místem, kde jsme rádi. Tak ať nám k tomu tato herna slouží. Co ti to tady líbí? No, co ti tady tak tulný, teplíčko, tady se mi zdá. Líbí. Velice. Tak líbí se mi to moc, mám z toho radost, že se to podařilo. Co tě sem přitahuje? Animátorská smlouva. Jaké novinky tě tady zaujaly? Tak líbí se mi ta nová sedačka. Já věřím tomu, že bude sloužit ku prospěchu, jestli to tam dětská užijou. No a těším se na to, až tady budou fungovat taneční podložky a bude se tady moc dobře řádit. Tak samozřejmě asi největší novinkou pro mě je ta sedačka paletová, která je výborná. Já jsem